Úvodní dostih handicap společnosti Horse Sports byl odstartován pochopitelně na čele dostihu dvojice koní startujících ze základní mety 1670 metrů Rusalka Giam. Giam měl trochu pomalejší start a je v tuto chvíli na druhé pozici, na třetím místě Metaxa, která se rychle dotahuje na druhého koně, zatím tedy Rusalka na první pozici a jeden ze startujících konkrétně Rusalka zacválala na první pozici. Tuto chvíli, tak se mluvám, Rusalka Sambateč, to byla ta cválající. Metaxa v tuto chvíli vnějškem jde na druhou pozici, odsouvá tak Giam na třetí, čtvrté místo a tam je chyba. Naštěstí Jaroslav Dobrovolný včas srovnal svého svěřence a pokračuje dále v dostihu v době, kdy koně mají před sebou ještě necelý jeden okruh a na vedoucí pozici je Rusalka s amatérkou Lenkou Pfeifferovou. Metaxa na druhém místě, následuje Jack Marty, dvojice Ofarim Vinas a Sakoteč. Dále Giam, který zacválal a daleko vzadu potom také v oblouku chybující Sambateč. V polovině protilehlé rovinky Rusalka s náskokem v čele dostihu. Ten náskok je v tuto chvíli možná šestidélkový, ale vypadá to, že Metaxa zrychluje a hlavně tam má progres Sakoteč, který se v tuto chvíli propracovává na třetí pozici za druhou Metaxu. Rusalka stále první, Metaxa druhá, Sakoteč. Následuje Jack Marty a Ofarim Vinas. Ofarim Vinas uzavírá tu hlavní skupinku. Potom s odstupem následuje Giam a daleko vzadu potom Sambateč. Koně půjdou do prostoru cílové rovinky a Rusalka pomalu přichází o svůj náskok. Metaxa ve druhé stopě v tuto chvíli ztrácí zhruba dvě délky a ještě tam má dostatek sil Sakoteč, který startoval z té nejvzdálenější mety. Metaxa v tuto chvíli na prvním místě a Sakoteč ještě útočí třetí stopou. Sakoteč nakonec v tomto dostihu pravděpodobně vyhraje, jestli neudělá chybu. Sakoteč první, na druhém místě Metaxa, dále Jack Marty, Ofarim Vinas, Rusalka, Giam a Sambateč.